skončil. Tak opíš bič, no. Je neuvěřitelný tohle. No jestli z klidu salám. Neuvěřitelný, tak. Můžu to tam zkusit hodit. No můžeš, protože... Hej, vytáhněte ten prut! Ono možná táhne. Halej. My jsme sportovní rybáři, my nebudeme plavat. Já jdu se pro něj doplavu. Vypadá, že budeš na břehu. Víte, jak mám to. No ale vytáhněš. Jiná hlava si drží, ne? Jo. Nebo to, že se chytne. Marku, výborně. Fakt jo? Jak to fotí. S rybou. Ne, třeba urvat spadlý, ale. No. Taky něco mu jezdil. Terezo, hlídej tam ten prut, prosím tě, jo. Ne, Lojzo. No ona to taková prdel není. Ne. To je přesně, co se vám říká. Chytáš, nabíjíš, drž to. Já nevím, kdyby si to měl platit všechno. To není sranda, no. Tvůj kamarád, Radišský. My pak sem zodpovídáme za to, co se stane s věcma. No on si žere salám a nedrží prut, jo. Ale já jsem jenom za bič, ale. Já nejsem za vlasek. Pojďte tam ještě někdo jeden. Ne, jdi s tím! Ale to by... Ale jdi s tím. Ne, přijedu až na obě. Tě dobaluje. Pozor. Teď. No bacha na to. Je to teplý. Normální. No tam je hloubka. Je tam Mengafero? Jo, je. Tak a teď si já zabojuju, jo? Ale až do vody ho zatáhl. To je ryba. Ale musím se na To tam je víc vody, než jsem čekal teda. No, taky mi řek. Tak já vezmu si ho domů. Já musím povolovat. Ale to je Pepo, tvůj, víš, tu cepičku. Co? Děkuju. Se tam někdo... A nepotřebuješ tuhle mucholapku zatím. Neprašlo jí vodí. Ale jak mě pěkně vodí, vole. Bacha, aby to nebyla ikračka, hele. No konečně. Jo, tak to budu mít asi po rybách. Oni se už teďka pěkně jedou. Marku, ty jsi vůl. Já jsem taky teďka přičapnul. Aspoň je tranda. Krutý, No, Jindra. Tátovi ten podběrák. Pojď tam ten podběrák, ještě budeme lovit. Jsem zvědavý, jak budete zdalovat, když budete plavat. Ale už to Přeparový tisíckrát. No, teďka bych Ten podběrák na cestě. Ty podběrák. Červený rovnou. Má dlouhý podběrák, no. Ale já bych se chytil na konci. A je velká, je? To je malý. Máme velký podběrák. Taky ne. Já už jo, i pod vodou. Během za ne, teda. Tady je tvrdou úplně. Tady jak stojím. Ale nech toho. To bude na YouTubečku, tati. Chlap se zbláznil, loví byt. Ale to na ty prsačky nepotřebuje. Protože je teplo, tyjo. Marku, ty Nechci. Tak já ti mám na ten spát, já nevím. Byť. A ještě jsem Ty jsi to měl položený v trávě? Jo. A ne, no, drž. Normálně jsem to měl takhle, držel jsem to trochu v ruce, měl jsem to tam pojištění, kdy mi něco. A nebo mi to. Vyrval mi to z ruky.
Ty už to tam měl, nebo to byla otázka? No to bylo, to já jsem tam Prostě měl. to měl nebylo. Prostě jsem měl v ruce stále. Měl jsem na Druhý ruce, by jen tak lehce položený. a půlce, ty vado. Teď už opravdu nic necítím. On to zakalí, teď to půjde. Vypláchne trenky po dvou. To bude kvalitní krmy. První, který se nám vykoupal, takový je čistotný. Jdem taky. Já mám ručník. Já mám taky ručník, jdem taky. Já taky. Ahoj, Mejlo. Ale to pro fotografa. Takový malý sráč. Tak ty zapouzuj. Někde sváně pod pupek, aby to nebylo vidět. Pěkný. Kolik má 20? Je tak 30. Ale jak jsem pěkně až tam. Končí, takže děcka, viděli jste to, příště jste to jest na řadě. Tady je fakt díra, jo. Tady jo. Pojď.